Čaute, já vás vítám u dalšího týdenního vlogu. Takový update ohledně kotníků jako šila na noc, ale o to trošku splasknu, už to bolí míň, ale stále nemůžu došlapnout na tu patu, takže se budu objednávat k doktorce, budu tam zkusit zavolat a teďka si dám, že jo, kávu, snídaní, asi si vezmu chlebičky, pač jo, to zbyly ze včerejška, a pak uvidím, co mi paní doktorka řekne. Jestli mě vezme ještě dneska nebo kdy. A ještě musím dodělat tu práci. Hraubíři. No je taky otázka, jestli já se vůbec k té doktorce dovolám. Jako tohle mi nikdo neuvěříte. Mě normálně zdrhl šnek. Moje obědovací ře. Já jsem dneska hlásím až v obědě. Časově mám hotovou práci. A nohu nateklou a bolí jak čert. Jedu teda teďka ty dvou uspat a budeme se pomazit, jo? Potom si půjdu naložit oběd, ale nevím, jak si to přenesu na stůl, neboť s těmi berlema, nevím. Naložit si to zvládnu, ale asi poprosím Marečka, aby mi to dal na stůl. Já jsem si až teď uvědomila, že celá jeden je filtr. Příští týden má být hezky, tak stále udržuji bazén. Ozývám se vám ze zastávky při cestě k pračce, která mě doprala. Jdu tam hodit druhou várku. Potom v mezičase, než se mě to vypere, půjdu na ten bazén. A pak dám něco sušit, něco pověsím. Večer ještě mě čekají zvířata, jako vyčistit a tohle z toho, ale to až budou kluci spát. No a přemýšlím, že si na TikToku změním přezdívku, nebo jak tam mám královna zmobilizovaných, tak aktuálně bych si to měla přejmenovat na královnu simulantů, protože jsem se dozvěděla, že simuluju. Ale já nejsem povinna někomu ukazovat zprávu z nemocnice. Jo, a jak jsem vám včera ukazovala ten otlak na té pravé ruce, tak na levé jsem ho neměla a jsem ráda, že mi Mareček našel i druhou rukavici.
Se vám vlastně večer, tam už pračka suší, tady čeká další várka na sušení. Bych vám to ukázala jako vy, ale... Každopádně teďka utíkám uspat kluky. No, utíkám. V uvozovkách. Já vás dneska zdravím. Víte, jak se říká, že v nouzi poznáte přítele. Díky kamarádce. Mám vozík. A teďka všechno pro mě bude mnohem snazší. Já jsem po dnešku cesta pro brigádu byla úmorná, ale společnými silama jsme to s Marečkem zvládli. Odneslo to teda celé tělo, ale mám další brigádu doma, už mě to začalo i jít, zkoušela jsem si pár balíčků. Každopádně dneska jsme měli ve školce schůzi rodičů, všechno důležité už vím. A já si teďka půjdu dát nějakou večeři. Potom nasleduje večerní rutina a pro dnešek to bude všechno. Já vás dneska zdravím. Máme odpoledne, panstvo spí, tak jsem toho využila. Dala si v klidu oběd, mimochodem dneska moje první jídlo. A teď to tady jdu trošku pofackovat, dát si kafe a potom mě vedle čekají králíci a trošku to tam taky pofackovat. Já vám hlasím večer, než to s ním, tak vám ukážu svou večeři. Je to mango a potom mě teda čeká večerní rutina a jdu spat. Takže pro dnešek to bude všechno. Byli jsme v Superzoo v Pepku, ale mám tady ani Avon. Začnu Avonem. Už ani nevím, co jsem si objednala, ty bláho. Takže sprchový gel. Potom tady máme, je to bylo myslím, že sada. To je šampon s kondicionerem, dva v jednom. A poslední, co tu mám, tak je, myslím, že maska na vlasy. Ano, maska na vlasy. Stala jsem za večer. A samozřejmě katalog, kdy má zajímavý ceny, tak sada 199, maska 79. Nechala jsem tam teda 278 korun. Superzoo jsem brala takovou misku keramickou, jelikož ti dva se prostě o tu jednu hrajou. Tam mě vyšla na 64 korun. A pak jsem ještě vzala po 119 takové granule. Jak pro králíky, tak pro morčata. Hold, prostě bylo blbý, že tam neměli to velký balení, ale paní mi tam ještě nabízela další, já nevím, Versalagu a ještě další jiné značky, ale já jsem si řekla, že nebudu riskovat, že mě to třeba nebudou žerat, protože to tam měli zase jenom velký pytle. Tak jsem radši vzala ty malý. Jdeme teda na Pepku. První jsme tam vzali takové lehčí tepláčky. K těm, co už vlastně máme, už jsem brala 110, protože 104 už jim začíná být krátká. A ty teda vyšly po 120 korunách. Potom už jsem brala takový ty zateplený. Teďka na podzim ty vyšly na taky 150. Každému pochopitelně dvoje, takže tady máme ještě takové.
zelený. A tady tyhle ty stály 200 pane. Potom jsem tam viděla ještě, když jsem to měla nabraný všechno, mikiny. A taky jsem vzala 110. Aby měli i nový mikče do školky. A mikča vyšla na 200. Čekám si na 200. Krásná mikina. Pardon, šerpadlo. A teďka bych to nerada popletla, ale myslím si, že Pavlík si vybral se Spider-Manem. A Honzík s Mickey Mousem. Bylo tam napsaný plastový klímek na pití. Jo, takže doufám, že nebude vadit, že to je bez ucha. No a jako poslední se tam brali takové pyžama. Jedno jsem teda vzala takovýhle. A druhý pár vypadá takhle. Ty pyžámka. A myslím si, že taky nebyly drahý. 150 pyžámko. A to druhý. 120. No já si tady dám kafe. Respektive dám první pračku. Vidím to tak na dvě. Venku se nám udělalo hezky. Tam teploučko, sluníčko. Jsem tam nějaký mráček by se taky našel, ale pralo krásně uschle venku. Nevím sice, jak to pověsím s tou nohou. Budu to muset asi vyšet na jedný noze. Nebo se budu podpírat muzikem. Aby to právě blbý, že tam je ten bazén. Já se tam nemám jak dostat. No, budu si muset nějak poradit. Už jsem trochu pohla z prostě tentokrát tam kurále. A ti dva poslední dobou šíleně zlobí. Nechci prostě zabolat. Ten spánek, to uspávání po obědě. No. Ale stejně nakonec usnou. Oni jsou tak protivní, že kdyby nespali, to je prostě konec. Takže už aby šli do té školky. Já vás dneska zdravím. Jako já jsem úplně vyřízená. Jdu si dochystat věci. A jinak se snažím se rozchodit, zatím to teda ještě povolívá, ale už je to trošku lepší. No, asi to moc podoba toho. Jo, tady je. Ještě to není úplně komfortní, ale už jsem si sem přešla s berlou. Mám tady takové židlu. Jednu berlu teda. A jako prostě oni zítra jdou do školky. No, toto uteklo. Konečně. Ne, jako šílený. Nicméně, i dnešek uteklo. Jak nebyla nálada se ozvat, takže dneška prostě jsem nic nenatočila. Ale docela dost jsem pohla s prací. Dnešek byl trošku i ve znamení nervů a rozčilování. No prostě celkově jako... Ono hlavně kvůli tomu nebyla ta nálada, protože ono, když se jako takhle něco děje, tak nemám ani myšlenky na to brát ten foťák do ruky. Každopádně doufám, že příští týden to bude lepší, že se vám budu ozývat častěji. A víckrát, protože zrovna včera večer jsem tady brčela holkám. Úplně jako šílený. No.
ale nějak jsem se z toho zpamatovala a musela jsem prostě, jo, musela jsem prostě jít dál. Nic jiného mě totiž nezbyde, takže já se na vás budu těšit zase u dalšího videa, protože pro dnešek to bude všechno i z tohleto videa. Vy se mějte zatím krásně a čaute. Možná vám teďka konec videa nedával totální smysl, ale mě nedává smysl poslední dobou absolutně nic. Kdyby vám něco nesedělo, doplňující otázky, mě pište do komentářů.